Je nějaký recept, jak zvládnout paniku na trzích? Co radíš klientům? Tak my radíme společně s našimi distributory, radíme investovat průběžně, investovat v malých částkách, taková ta klasika, nějaký investiční plán, a kdy tohle může být zajímavá příležitost pro nějaké dokoupení s snížením průměrné ceny. Takže to je takový ten tradiční plán, pokud bych se podíval, samozřejmě pokud někdo špatně snáší ty ztráty, tak je dobré, aby investoval i třeba už v těch růstových fázích trhu do nějakých konzervativních instrumentů, které třeba mají tu citlivost na akciové trhy trošku nižší. Jak se na to díváš teď? Jak zvládnout paniku na trzích? Tak kolega mluvil pro tvoje posluchači, kteří někomu svěřují peníze, tam já určitě souhlasím s tím, že je vhodné rozložit ten počátek investice do různých okamžiků, protože ta pravděpodobnost, že koupíme na vrcholu, je přirozeně nižší. Určitě tvůj web sledují i lidi, kteří sami obchodují, a tam je jednoduchá rada. Dodržujte svůj obchodní plán. Kdo nemá svůj obchodní plán, tak by měl peníze někomu svěřit. Kdo neví, kdy nakupovat, jakou akci nebo jakou komoditu titul nakupovat, kdy prodávat, jak si omezit riziko, kolik nakupovat, nastavení portfolia, tak vlastně je lepší, když ty peníze někomu svěří. A pro toho, kdo ten plán má, tak já nemůžu dát žádnou radu, jak se chovat ke krizi jinou, než dodržujte svůj plán za dob dobrých, za dob špatných a zejména za těch špatných, protože denně jsou, volatilita je neskutečná, zprávy v médiích jsou neuvěřitelné a bez toho plánu nemáte sebemenší šanci na tom trhu uspět. Takže buď máte plán, pak ho dodržujete, je to jednoduché, anebo to svěříte někomu, komu věříte, a je to taky jednoduché. Návod od novináře, jak zvládnout tu paniku. Já v podstatě doplním to, co tady řekli kolegové. Já se domnívám, že nejčastější chybou těch drobných investorů je to, že v dobrých časech, když všechno jde nahoru, tak jakoby přehnaně naskakují, kupují, nerozvažují, a ve špatných časech, když vše jde dolů, tak zase podléhají přílišnému pesimismu a zase se překotně zbavují těch titulů. Takže já bych doporučil to, co tady říkal kolega Pírko, vlastně držet se nějakého předem daného plánu, který byl pravděpodobně vypracován ještě s chladnou hlavou, a nepodléhat, když je tedy panika na burzách, té náladě, protože ty stádové efekty, to je obrovský silný fenomén, řada ekonomů to nyní zkoumá a je to klíčové, vlastně je to klíčové pozadí bublin, takže tomuhle se vyhnout, jít si za svým, analyzovat si tu věc sám pro sebe, mít kritický odstup od toho, co říkají nejen novináři, ale i analytici, co se obecně tak šušká, a pak si myslím, že to je nejlepší recept na úspěch. Já si z těch příčin, které jsem na začátku zmiňoval, já vnímám jako klíčovou dlouhodobou, jestli ekonomické oživení po té předcházející krizi bude pokračovat a jestli ekonomika poroste, a to bude klíčové i pro to, jestli akciové trhy se, řekněme, vrátí a skorigují ty ztráty posledních dnů a týdnů. Ty ostatní faktory vnímám jako opomenutelné. Náš centrální scénář BNP Paribas Investment Partners je, že ekonomické oživení bude pokračovat. Myslím, že žádný z těch významných globálních hráčů v tuhle chvíli nepovažuje recesi, návrat globální ekonomiky do recese za ten hlavní scénář. Takže já věřím tomu, že medvědí trh neuvidíme. Jak to vidíš ty, Štěpáne? My to vidíme v Koloseu tak, že v bear marketu, medvědím trhu, jsme od roku 2000. To je takový ten jako hodně velký pohled, protože pokud odečteme inflaci od akciových kurzů, tak v roce 2007 dosáhli nižšího vrcholu než v roce 2000. Takže ten bear market probíhá, a ani ne tolik, pokud sledujeme konkrétní akciové indexy, ale pokud sledujeme PE ratio, poměry cen a zisků, tak ten bear market spočívá v tom, že PE ratio klesají, to znamená, že investoři dlouhodobě jsou ochotni platit méně za stejný zisk. A tady ten trend se nastartoval v roce 2000, kdy S&P a další indexy vyvrcholily z PE třeba přes 45, a obecně dlouhodobé bear markety, když se podíváme na kterékoliv historii, tak skončily tím, že investoři trošičku zanemřou na akcie a jsou ochotni platit třeba 6-násobek, 8-násobek za zisk té společnosti. Tam jsme zatím ještě nedošli, a proto ten dlouhodobý scénář je zatím bearish.
ten střednědobý, kde jsme teď, to znamená výhled na několik měsíců, tak bohužel také není úplně příznivý, protože pokud se podíváme na různé ukazatele, tak realita je taková, že tady jsou v bear marketu nižší vrcholy, nižší minima, klouzavé průměry jsou stočeny dolů, klasická definice bear marketu, emerging markets, vyspělé trhy, všechny vlastně na světě. A pokud se podíváme do historie, jak probíhaly bear markety v Japonsku, Dow ve 30. letech, ale i třeba jiné, tak pokud si ty křivky proložíme, tak teď by mohla nastat další fáze, nebo obvykle nastala další fáze, když pokračuje výprodej třeba i několik měsíců. Třetí, poslední věc, proč si myslím, že ještě nejsme na konci tady toho sešupu, je to, že index volatility VIX, který všichni sledují, tak je na nějakých 40-45. Obvykle teď v posledních letech to totální dno bylo třeba přes 70-80, když byla opravdu to největší panika. Takže určitý prostor tam je, samozřejmě, že nemusí být, ale víme, že volatilita narůstá, o tom se asi nebudeme přijít. A bylo by nepravděpodobné, kdyby to dno v současné době bylo za nižší volatility, než bylo v kterýchkoliv předchozích. Takže tady to jsou všechno ukazatele, které jsou spíše negativní, nicméně řada atraktivních investic, společností konkrétních, je po celém světě. Dividendové výnosy jsou 6-7% v řadě celých zemí, nikoli akcí, což je neuvěřitelné, desetileté bondy nesou 2%, jo, takže to jsou akcie, jsou neskutečně levné, ale můžou být ještě levnější. Jak to vidíš ty? Vstoupili jsme do medvědího trhu nebo ne? Já se domnívám, že ano. Domnívám se dlouhodobě, vidím to rovněž negativně, dlouhodobý vývoj, takže si myslím, že se jen tak z té ekonomické krize nedostaneme. Na druhou stranu si myslím, že krátkodobě, střednědobě může dojít k nějakému oživení v tom případě, že se politici zase dohodnou na nějakém zásahu typu kvantitativního uvolňování typu 3 a že do ekonomiky napumpují nové peníze. To si myslím, že by na ty trhy skutečně mělo že by to znamenalo tu vzpruhu pro ty trhy, že by to bylo tou krátkodobou drogou. Ovšem domnívám se, že tím se ty dlouhodobé problémy bohužel neřeší a že to jsou mnohem hlubší a že se s nimi budeme potýkat ještě hodně dlouho. Lukáš a Štěpán mluví o začátku medvědního trhu. Ty přichází z fondového biznesu, kde je taková ta mantra kup a drž. Můžete nabídnout klientům něco jiného, než jenom koupit akciový trh a koupit akciový fond a držet ho? Jsou další nabídky do třeba nepříznivého období, i když ho tak zatím necítíte? Samozřejmě my jsme globální společnost, která spravuje fondy ve všech třídách aktiv, případně fondy, které kombinují veškeré ty myslitelné třídy aktiv, takže mě v tuhle chvíli stále přijdou velmi atraktivní dluhopisy rozvíjících se ekonomik, navíc ty denominované v místních měnách, protože místní měny nehrají s dolarem, eurem a jenem tu soutěž krásy na ruby. Takže jsou, řekněme, očekáváme i další střednědobé zhodnocování. Vnímáme pozitivně komodity a pro někoho, kdo si myslí, že akciové indexy nebo akciové trhy jsou levné, ale přesto má trošku strach investovat do akcí přímo, tak máme dokonce v České koruně zajímavý instrument na konvertibilní dluhopisy globální, který v tuhle tu chvíli má nějakou tu senzitivitu vůči akciovému trhu někde cirka okolo 30%. V případě dalších akciových poklesů ta senzitivita bude dál klesat, naopak pokud by akciové trhy obrátily, tak on by postupně zase trošku zvýšil tu akciovou expozici, například na začátku června jsme byli okolo 50%. No se hodně nemluví jenom o medvědím trhu, ale o recesi s dvojitým dnem. Bude, nebude? Já si myslím, že je hodně pravděpodobné, že bude. A to z toho důvodu, pokud si položíme otázku, odkud ten ekonomický růst by měl pocházet, tak spotřebitele, když si vezmeme ty hlavní motory světové ekonomiky na prvním místě Spojené státy, tam je skoro 80% HDP spotřeba. Spotřebitel zcela změnil chování, ale ne na rok, na dva, zjistil, že si nemůže kupovat to, na co nemá. Nové poznání pro něj. A tady v tom poznání může vydržet třeba celou jednu generaci. Takže tady ta spotřeba, těžko říct, proč by měla růst. Jo. Tady mluvíš o vyspělých ekonomikách? Nebo o vyspělých ekonomikách Spojené státy i západní Evropa. Všichni jsou v dluzích až po uši a nechtějí se zadlužovat dál.
firmy jsou na tom zdravě, nicméně pokud nebude poptávka, tak proč by navyšovali produkci, takže ten prvotní impuls je z poptávky, takže jediný, kdo zůstává, kdo by tu ekonomiku měl teď v současné době nastartovat, tak je fiskální expanze, ale každý, kdo sleduje noviny a vidí tu situaci nějak rozumně, tak si dokáže těžko představit, že by najednou měli začít výdajové programy za 800 miliard v Americe nebo v Evropě a šetřit se bude muset i tady, takže je velmi reálné očekávat, že se musíme tu krizi ještě prožít trošku dál a že nějaký extra ekonomický boom nás tedy nečeká. Ta recese už přišla na vldeba, nebo to prvé přijde na podzim nebo příští rok? Kdy máme čekat, aspoň na těch vyspělých ekonomikách? To je dobrá otázka, oni to ekonomové nikdy přesně neví v ten daný okamžik, kdy ta recese může nastat, oni to vědí vždycky až s odstupem, když začala recese v roce 2007, na konci roku 2007, tak to také nevěděli. V té době, myslím, že se to potvrdilo až někdy o rok později, že prostě tehdy ta recese začala. Když recese přestala v červnu 2009, tak se to taky nevědělo. V tu dobu dozvěděli jsme se to někdy na přelomu 2009 až 2010. Ale ten převažující názor v současné době je, že už tedy, alespoň například ekonomika USA je v recesi. Co středně východní Evropa? Nebo ty latinní markets? V první řadě s tím polemizoval. Pravděpodobnost recese ve Spojených státech určitě vzrostla, ale já nevím o žádném významném hauzu, který by ho predikoval už nyní jako nějaký základní scénář. Ale nepochybuji, jako souhlasím s tím, že pravděpodobnost roste. A co u nás v prostředí středně východní Evropy? Hrozí ta recese, hrozí ten double dip, jestli tady? Tak ty ekonomiky v té naší oblasti jsou velmi navázané na výkonnost západní Evropy, potažmo zejména tady Německa. Já si myslím, že by se dostala ekonomika, pokud tedy já nevidím recese jako pravděpodobnou globálně ani ve Spojených státech, nebo pokud stále tedy věřím tomu základnímu scénáři, že americká ekonomika zůstane byť v mírném růstu, tak si myslím, že by ani středoevropská ekonomika jako česká neměla do té recese sklouznout. Zpátky do kapitálových trhů, krátkodobý výhled na podzim, jak se budou vyvíjet trhy, akcie, dluhopisy, komodity. Vezmeme tyhle tři základní třídy investic. Já si myslím, že jak už jsem říkal předtím, to nepěkné na akciových trzích ještě nedosáhlo svého konce. Myslím si, že ještě může přijít trošičku něco horšího, takže ty výprodeje by mohly pokračovat až do té doby, než uvidíme nějaký jasný katalyzátor, impuls, který by to měl zastavit, to znamená zejména ze strany centrálních bank, protože ty opravdu teďka drží ty trhy při životě, anebo je nechají padat. A pokud nezačne nějaká masivní intervence měnová, tak ta korekce by měla ještě dále pokračovat. Komodity, ty cyklické, samozřejmě těžko předpokládat, že cyklické komodity poletí do nebe, když akcie budou padat, takže u těch cyklických, jako je ropa, měď, tak tam asi nelze čekat nic jiného než vysokou korelaci s akciemi. Na druhé straně ty komodity krizové, jako je zlato, tak pokud by ta nejistota pokračovala, tak si určitě udrží svoji hodnotu. A třetí část těch komodit, takové, které si žijí svým vlastním životem, jako jsou softs, jako jsou obilniny, olejniny, tak tam to je obrovsky výhodná diverzifikace pro investora, protože tam ta korelace je daleko nižší s ekonomickým cyklem, takže tam si myslím, že budou hrát daleko jiné faktory než ta krize a v současné době jsme tam mírně bearish, máme tam určité short pozice v pšenici a dalších komoditách. Jak to vidíš ty? Krátkodobý výhled na tyhle ty základní, k tomu vždycky máte nějaký fond, akciový fond, dluhopisový fond, komoditní fond. Tak já vycházím z toho, že ta dnešní situace na trhu už do velké míry odpovídá tomu, jako kdyby recese nastala, přitom to nepovažujeme za základní scénář. Myslím, že uvidíme na podzim zvýšenou volatilitu, nicméně těžko predikovat, jestli ještě trhy spadnou o 5 nebo 10%, jak se říká na trzích, nechytej padající nůž. Nicméně čekám, že v nějaké volatilitě se přeci jenom k jednu blížíme a s tím, jak
Očekávám, že odezní některé dočasné negativní zprávy typu japonské zemětřesení, tak věřím, že přece jenom z ekonomiky začnou chodit, řekněme, vyrovnanější zprávy, nejenom negativní, a věřím, že to pomůže i trochu postupně, byť ve zvýšené volatilitě, oživit. Takže já očekávám, že ty nízké hodnoty rizikových aktiv, jako jsou akcie, jako jsou, řekněme, některé volatilnější dluhopisové nástroje, případně ty některé cyklické komodity, že by se mohly dostat na vyšší úrovně, než kde vidíme dneska. A naopak si myslím, že vlastně to, odkud ten impuls v posledních týdnech přišel, znamená ze strany vládních dluhopisů amerických, že by mohly poklesnout a jedním si, že by mohly trošku nahoru. Do třetí se ukáže jeho výhled na podzim. Já si myslím, že to ten krátkodobý výhled, jak jsem řekl, bude ovlivněn hodně tím, jak zareagují politici, jak zareagují centrální banky, zejména co provede Fed v Americe. V současné době se mi zdá, že ti politici reagují velmi nepatřičně, když se podíváme na nejnovější balíček v vozovkách dvojice Merkelová Sarkozy, tak ten spíš trhy vylekal, než aby nějakým způsobem přesvědčil, že už ti politici vědí konečně, co mají dělat. Takže já jsem v tomhle ohledu pesimistou a domnívám se, že pakliže ti politici se skutečně nedokáží nějakým způsobem dohodnout na něčem efektivním, tak spíš to vidím na další poklesy. Já ještě, jestli můžu doplnit, tak jsem zmínil ten katalyzátor, který by mohl zastavit tu paniku na trzích, jsou určitě centrální banky, ale neméně důležitý vliv vidím v Číně a v dalších emerging markets, které už na jaře začaly šlapat na brzdu, aby zmírnili inflaci, a ty vlastně trošičku propíchly tu investiční bublinu. Když se podíváme, tak emerging markets už jsou v bear marketu, kromě Ruska, několik měsíců, jo? Takže tam to není žádná novinka. A pokud tady ty ekonomiky, jako je Čína, Indie, Brazílie, sníží úrokové sazby, oni mají odkud, sníží povinné minimální rezervy, které se v Číně vyšplhaly přes 20% a trošičku dají třeba i fiskální stimul, mají na to, tak to může být impuls, který třeba tu paniku zastaví a burzy se můžou klidně otočit nahoru. Takže já myslím, že nikdo z nás neví, kam to půjde, ale je potřeba být ve střehu a sledovat. Teď jsme v pádu, ale jakmile přijde nějaký katalyzátor vyvrcholení toho sell-offu, tak je čas nakupovat a to budou obrovsky výhodné příležitosti. Takže každá krize je příležitost.